Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. Budeme tomu říkat Civilizace. Hezky česky. No a co nás tady čeká teda vlastně? Já jsem to, abych se přiznal, moc nenahrál v týdnu od toho prvního dílu, takže hold to zatím bude trošku taký... bude to drhnout. Ale myslím si, že to bude dobrý, hlavně teď budu mít čas trošku si zahrát, takže se to pohne kupředu. No, my tady máme hlavně nepřátelského skauta, tady nás čekají nepřátelští válečníci, barbarští. My můžeme se pohnout se skautem naším, nemůžeme. Varior má ještě jeden pohyb, že bychom ho poslali semhle, to nemůžeme poslat. My nemůžeme mít takové jednotky na stejném políčku, tyhle dvě. Můžeme mít jednotky jakoby různýho typu, co jsem tak koukal v tutoriálu. Můžete tam mít, máte takový ty jakoby osobnosti, který se vám otevírají postupně, tak ty můžete mít třeba na jednom políčku s nějakou řekněme pěší jednotkou, nebo myslím, že i snad katapult možná tam může být, nevím. Teď bych kecal, ale každopádně ta velká osobnost tam být může. Evidentně tam nemůžou být jakoby jednotky stejného typu. Nebo řekněme ta pěchota, no takže to s tím bohužel nic neuděláme, se nepohneme, protože v lese to chce větší pohyb. No, našim stavařům nezbývá pohyb, ale ještě mají dva body ke stavení. My si určitě postavíme tady důl. Ale tady budeme potřebovat, tu technologii, tady taky technologii. Problém je, že zatím dělám teda writing, což bude trvat ještě 11 kol. Vylezli na nás zde ti nepřátelští válečníci. My jsme zraněni, což není dobré. Teoreticky, kdybychom uprchli do lesa, tak bychom se mohli skrýti. Což by bylo docela fajn. Otázka je, co se skautem. Schováme se do lesa. To mě štve trošku tuhle, tak to hnedka přepne na jednotku, i když já jsem si klikl na tohle, tak ono mě to automaticky hodí sem. Budeme sice v dosahu, ale on by nám neměl ublížit. Se stavařem půjdeme semhle, tam pak postavíme ten důl. No, samozřejmě, ty mi zase přepni sem. My se opevníme asi, protože co s tím už jiného dělat nebudu. 4 kola do dalších válečníků, že jo, jasně. Jdeme dál. Ze začátku to musí odsejpat. To víte, že po nás jde. V tom lese máme nějaký bonus pro obranu třeba. Vypadá to, že ne. Počkej. Tady ten ukazatel vpravo dole, to je, máme jakože mírné, jakoby lehké vítězství. A my jsme předpokládám ti vpravo, vzhledem k tomu, že... máme výhodu plus 5 proti barbarům, to asi barbaři by neměli, ne? Nebo možná by mohli mít barbaři proti barbarům výhodu. Oni po nás jdou, to je jasný, jo? To je blbé. Otázka je si zdržovat. Zdržovací taktika. Že bychom, protože 3 kola a budeme mít novou jednotku, já chci mít co nejmenší ztráty. Otázka je, jak moc silní jsou. Ještě se posuneme okolo. Ale to jsem nechtěl. Furt pletu, že se nepohybujeme šipkama po mapě, ale tímhle. Budeme prozkoumat zatím nahoru, co se tady nachází. Tady je soli. To je solná pláň tohle. To je solná pláň. My postavíme důl, což nám přidá jedno k produkci. A tady už jsou, co tam je všechno? Dva body jídla, jeden bod produkce a jedno zlato. Takže budeme mít ještě navíc jednu produkci. Jurika! Ahoj! Jurika, to je přesně to, o čem mi tam někdo mluvil v komentářích. Vy můžete boostnout ten vývoj tady těch technologií. Takže tím, že jsme postavili důl, jsme vlastně v podstatě popohnali výzkum kola. A na to se můžeme podívat tady, v tom tech tree.
To je tady. Jo, tak já, vidíte to, já na to koukám. Já na to koukám jako vejr a ono to funguje i takhle. Ono, já jsem myslel, že to funguje v podstatě jenom v případě, že to vynalízáte. Takže v ten moment, kdy to vynalízáte, uděláte tu věc, kterou máte udělat a máte boost. Ale ono to evidentně funguje i v případě, že tu věc nevynalízáte. Což je docela dobrý, jako, což je docela dobrý, protože takhle si to můžeme víceméně dopředu něco... Hele, kill 3 barbarians, protože bronze working už budeme potřebovat 100%. Co tady potřebujeme? Potřebujeme se setkat s nějakou civilizací. To by bylo fajn. Bylo tedy a nebylo, protože... Škoda, že ty městské státy se nepočítají jako civilizace. To je docela malej, to je fakt malá mapa, co jsem si vybral, to bude rychlý, ale... OK. No. Mám takový pocit, že s tou civilizací se asi setkáme brzy. Dřív, než bychom chtěli nejspíš. Skauti to zařídějí. Tak, dobrý, další kolo. Fuj, jdeme dál, musíme rychle popohnat. Kolik máme? 19 kol teprv. No jo, přes tu řeku je to pomalý. Tady ta řeka končí, ale že bychom to obešli, bylo by to rychlejší? Nevím, asi ne. Aha. Hele, jak po nás jdou šmejí, jak po nás jdou? No, my stavaře přesuneme sem asi. Zřejmě, protože tam... Nebo je přesuneme do toho. Přesuneme sem. A naše válečníky přesuneme... Sem. Byl z dosahu určitě. Oni by byli z dosahu i tady. Myslím si, že on se pohne jenom sem. Snad byl by, teoreticky. Nevím. Uvidíme teďka, jak se pohne. Ne, může o dva. Tak z lesa to jde, do lesa to nejde. Dobře, to je dobrý vědět, hlejte se. Přírodní div. OK, do Pantanalis. OK. A co to dělá? Ha, boostli jsme. Ty bláho, my boostujeme. To je paráda. Tohle musíme zabrat. Na sůl se staví důl, že jo. Já si říkám, kde bychom tak postavili to naše druhé město. A jako... Ty kokos. No a teda jako tady by to nebylo... Tady je ale hodně těch políček. Já myslím, že to je tak jedno políčko. Jsem si říkal, no tak jako dobrý, tak jedno políčko, tak nějaký div asi a... celá džungle. Hele, se oni už po nás jdou jak slepice po flusu. A my bychom teoreticky, my stáhneme ještě naše válečníky sem. Protože my zaútočíme, pak oni půjdou po nás, nejspíš, můžou nám vyplenit, ono jde útočit na ty budovy. Já nevím, jestli to šlo v pětce, ale teďka to jde. Můžete plenit a tak dále, dělat různý věci s tím. Což je zajímavý docela. Jasně. Dokončili jsme quest. My jsme dokončili ten quest. Dobrý. Já už si ale nepamatuju, co jsem měl za quest. Zřejmě nejspíš objevit ten div přírodní asi. To by tak dávalo smysl. další scout. Silk completed. Výborně. Super. Craftsmanship. A to nám odemyká další tyhle ty karty speciální. Takže máme plus 30% produkce směrem ke stavitelům. A teď plus 30% jak? Jako production toward builders. Jakože stavaři se budou rychleji stavit? Nebo že stavaři budou stavit rychleji? Nebo... Ale stavaři staví okamžitě, takže spíš, že stavaři se budou rychle stavit. Nebo trénovat. Těžko říct, jak se to vyslovuje, ale je to plus 50% production. Takže to bude asi jako, že směřujeme o 50% více produkčních bodů směrem k té dané jednotce, čímž se ta jednotka rychleji trénuje. Za méně kol, takže jo, tady špatný, což to by se nám teda možná tady takhle jako hodilo, ale
Ale nevím. No, tohle asi určitě ne, protože to si myslím, že je furt lepší, plus jedna produkce ve všech městech. No, je to lepší, no, máme jedno město, no. Těžko říct, ale... Plus jedna víra, plus jedna zlato v hlavním městě, ok. Double experience for recon units. Ne, tohle mít nebudeme, protože vylepšujeme průzkumnou jednotku a máme plus... jasně, plus 5 proti barbarům, takže my jsme byli ti napravo. Už to všechno do sebe zapadá, nebojte se. Našli jsme vesnici, to budeme moc zabrat. Doufám, že tam bude něco zajímavého. A my nyní máme k dispozici naše jednotky a my zautočíme naši plnou jednotku a dorazíme to touhle stou. Útok! Prázgo, tam chudák ten to schytal. Útok! Tak, máš taky jeden to pěkně schytal, ale to vůbec nevadí. My se zase posuneme sem, protože půjdeme sem, protože snad brzy... Víte, co by bylo dobrý? Teďka hnedka v příštím kole potkat novou civilizaci. To by bylo úplně nejlepší. To by bylo úplně nejlepší, protože by se nám okamžitě dokončilo writing. To by byla bomba. Tak, já si to otevřu radši v tom stromu, protože tam to dává větší smysl, teda aspoň mě. No, my máme teda craftsman ship. Buď to se můžeme vrátit tady dolů k tomu foreign trade, což si myslím, že stále jako není úplně relevantní pro nás. A nebo máme na výběr dvě tady možnosti. A to je military tradition, tedy vojenská tradice, anebo state workforce, státní pracovní síla. Co nám dává státní pracovní síla a hlavně jakým způsobem to podpoříme. Podpoříme to vyčištěním Barbarian Outpostu, což bychom mohli, protože máme dvě jednotky válečníků. I když dvě jednotky válečníků budou zraněné, nebo ty dvě jednotky budou zraněné, že budou muset vyléčit, ale tohle trvá 12 kol, takže teoreticky, to by se dalo. A státní pracovní síla musíme postavit district, což tak jako tak musíme postavit. Otázka, jestli to bude v následujících, řekněme, nějakých 8 kolech, kdy teda ten boost bude nejefektivnější. Plus 15 produkce k starověkým a klasickým divům, ok, a nebo tohle je docela dobrý, to se mi líbilo, když jsem hrál ten tutoriál, že údržba jednotek je snížena o jeden zlaťák na kolo, na jednotku. Takže když potřebujete posílit trošku příjem zlata, tak tohle z toho určitě, to není špatný. A tohle dává, jo, počkej, myslím si ještě několik, na tohle, co to dává, plus 100% production, heavy and light cavalry units, to ani nepotřebujeme teďka moc. A great general, to je jedna věc, kterou jsem ještě nepobral, a to jsou ty velcí generálové. Co to je a co jsou ty body pro ty generály? Já mám ke pocit, že ten tutoriál tu vůbec nebyl vysvětlený. Co jsou generálové, jestli jsou to ty velké osobnosti, nebo jaký ty známé osobnosti, co tam měl, myslím, že nějakýho, koho jsem tam měl, Sun Tzu tam byl, nebo něco takového. Já bych řekl, že půjdeme tady do state, půjdeme do tohohle, do workforce. To je, myslím, že užitečnější. Tak, no a my co teďka budeme dělat? My potřebujeme zřejmě asi postavit tady district, což nám doporučuje i naše poradkyně, i když ona nám doporučuje postavit osadníky, kteří by mohli udělat někde tady město. A my bychom ho udělali asi, řekněme, tady. Ne? Nebo tady? Tady. V tomhle ještě moc zkušeností nemám, kde je nejlepší postavit město. Ale když si vezmeme, co víme, tady v našem okolí se nachází za různé bonusy a tyhle ty věci, tak... No, tady by bylo zajímavé město, protože tady spo... čtyři lídla, to je hezký. Tady by bylo určitě zajímavé město. Takže to bude jedno, bude tady. Nebo tady klidně, tady nebo tady, to už jedno. Možná tady, aby to bylo blíž k těm diamantům, řekněme. Další zajímavé město by možná bylo někde tady, v tomhle okolí. Pak zřejmě tady. Předpokládám, že jakoby nejlepší je stavět město v okolí co nejvíce těchhle z těch bonusů nebo těchhle z těch speciálních políček. Ale říkám si, že nejvíc aktuální bude zřejmě tady. Protože máme tři solní políčka, takže tři doly, takže třikrát produkce.
plus tady máme koně, plus tady máme tenhle přírodní div a plus ještě kraba. A krab, tam kde je krab, tam je i město. Takže tam to asi postavíme. Ale prvně nejspíš asi, jo? Nebo ne? Nebo jo? Nebo ne? Nebo jo? Asi jo, to granary, protože ono nám to boostne ten, jo, prvé tohle. Tak. Pak se tleda dáme. Dobře, jdeme dál. Útočí, samozřejmě na slabší jednotku. Sákryš. Musíme se vydat k našim východním hranicím. Přijde jenom jeden stavář, já myslím, že jich tam bylo víc. Tady tohle přesuneme sem. A tohle přesuneme sem. Tohle asi takhle opevníme, ať se vyhýluje. Ty nic nedělej. A ty jdi sem. 20 víry. Víry? Byla to víra? Je to víra. To mě moc neláká, nepomáhá. A on je tady ten les a ono se to ne... Hora se odkryla, to je bomba. A nic, to mi nepomůže. Nepotkáme žádnou civilizaci, to je malá mapa. A tady člověk nenarazí na souseda. A je hrozný, jak je rok dlouhej. Parchanti mě tady štou, ty barbaři. Asi se vrátíme do města. A vyléčíme se a půjdeme na ten tábor. Oh, shite! A to je blbé, protože to je střelecká jednotka, to jsou vrhači. Vrhači praku, nebo mají prak. Vrhají šutry prakem, nevrhají ty praky, že jo, ale ty šutry. A musíme se stáhnout. Mohli jsme na dvě políčka, musíme na tři políčka od nich, protože na dvě políčka oni dostřelej, to by bylo blbé. To by bylo hodně blbé. A my v podstatě nemáme co dělat, takže jdeme dál. Tady obchází parchant. No, jsme to prozkoumali všechno, tady je v podstatě ostrov. Jsme na ostrově nebo nejsme na ostrově? Ne, nejsme na ostrově, ale jsme tady severní hranice tvoří. To je dobrý, že tady v podstatě nikdo není. To je otázka, co je tady, ale je dobrý, že tohle všechno je vyloženě, nebo je v podstatě může být naše, což je super. Máme spoustu místa, kam se rozšířovat a to se mi líbí. Ti skauti mě docela trápí. No, shit. Hoši, vraťte se. Tak. To je všechno asi. Co je tohle? Aha! Můžeme povýšit. Tak, promotion. To jsem zapomněl úplně. Takže buď to si můžeme vybrat z následujících možností, a to Ranger nebo Alpine. Ranger se rychleji pohybuje v lesním a v terénu deštného pralesa, kdežto horský Alpine, horský se pohybuje rychleji na kopcích a na horách. Ne, na kopcích, na kopcovitém teréně. Terénu. Jo. Já myslím, že tady máme víc lesů a deštných pralesů, takže asi Rangera. Jo, těch lesů je tady docela dost, kopců tady za stolik není. Tady nějaký kopec, ale to si myslím, že není tak hrozný. Lesů je tady víc, každopádně. Tak, jdeme dál. 26 kolo, že by? Nebo 25. Po nás jdou teda jak slepice po fusu, to je hrozný. No, sem nemůžeme, musíme sem, protože tady jsme zase v dostřelu. A to je blbé. A víte, že to je blbé? Bychom potřebovali střelecké jednotky. Tak, no, to nemůžu udělat. Počkejte, stavář! Aha, proč tam jedu? Tam si myslím, že to je ten válečník. Ten válečník je tady. A válečník už je vyléčený, takže válečník může dopředu. Dobře. On má takovou palici, že to vypadá jak palice pro válečníka a tohle vypadá jak nějaký pádlo. Mě docela trápí tady tyhle cti. Tady dělám si parchanti. Vidíte, jak se nám zvedl pohyb? To je krásný. Hej! Musíme počkat na tyhle ty. Zatím se opevníme. Vyběžte zase spát. No, civilizaci jsme nepotkali, takže písemnictví nám trvalo, nebo psaní vůbec jako takový nám trvalo teda extrémně dlouho.
Creating districts in our cities can be much more powerful and lucrative than simple improvements like farms and mines. Jo, dobře. No, to je jedna z novinek, tady myslím si, že to je novinka, ne? Že v pětce nebyly tyhle ty distrikty, tyhle oblasti. Čtvrti v podstatě. Že nám tady říká, vytvoření těch oblastí, těch distriktů může být daleko mocnější a lukrativnější než pouhé vylepšování nebo než pouhá vylepšení, jako jsou farmy nebo doly. No. Writing means sharing. It's part of the human condition to want to share things. Thoughts, ideas, opinions. Paulo Coelho. Psaní a sdílení je to součástí lidského ducha, lidské nátury prostě, nebo lidství víceméně. Chtít se dělit o věci, o nápady, myšlenky a názory. No, tož to má pravdu, Paulo. A tedy, kam půjdeme teď? S naším skautíkem. Kde je ten tábor? Tady je až tábor, okej. Okay. Bychom tady nechali skauta, aby pozoroval, jestli se tam něco děje. A my zřejmě, oni ještě nejsou úplně doplná, ale to už mě netrápí. My zřejmě půjdeme asi zautočit na tyhle ty parchanty. Přejdeme řeku tady u Aachenu. A půjdeme na ně. Teď. Postavilo se nám Granary. Což... Postavil se nám Granary. Jo. Tady není. No, ale každopádně my teďka budeme stavět teda toho. My budeme stavět... jak se mu nedává? Osadníka. A vyzkoumáme teda konečně to husbandry. 6 kol? Nebylo tam méně předtím? Pak bychom teoreticky mohli vyzkoumat astrologii, i když to se zaměřuje na tu víru. Já jsem si říkal, ta víra mě nějak extrémně nelákala v tom tutoriálu. Oni ji tam ani moc víceméně nepropagovali. Tam se šlo na tu kulturu hlavně. Tady máme vodní mlýn, což přidává produkci a jídlo, a pak máme těžký vůz. Váleční. Každopádně tohle. A to je vše? To je prosím vše? A kde ta Granary? To se postavilo jako v rámci... To je asi tohle... Jo, to se postavilo v rámci toho hlavního města, okej. Okay. Mně se to trošku ještě tady úplně jako... motá některý ty budovy, ten systém, jakým je to tady dělaný. Protože v 5 se to bylo jasný, že... No, v pět se to bylo vlastně víceméně stejně, že se to by to postavilo ve městě, anebo bokem, jo. Tak. No, ten to schytal. Výborně. Asi půjdeme sem, na jich. Půjdeme asi tady, takhle, na jich. Úplně, i když nejspíš bych, já musím jít sem, to je blbost. Tady už tak nějak víme, já to tady vezmu takovým trošku obloučkem, ale musíme na východ, tam vůbec nemám prozkoumáno, hnedka za bukem, co se děje, vůbec nevím a to je blbé. My máme nějaké možnosti, co tady dál stavět, můžeme farmu akorát stavět, můžeme důl a to je tak všechno, můžeme... Aha, jasně, můžeme vylepšit na to quarry, jako v podstatě kamenolom, ale to je až potom vynalezení. Ty věci. Dobře. Vy už se hoši hýbat nemůžete. Nikdo už nemůže nic dělat, takže jdeme dál. 30. kolo? 29. 30. 30. 30. kolo! Půjdeme asi k řece jenom. Uvidíme, co se nachází takhle u řeky. Tady už se nachází kopcovité. A lesnaté spíš teda. To zase jenom jeden takový kopec. Vypadá to, že ten scout mě trošku tady začíná štvát. My asi vezmeme
si říkám, že jednoho poslat na tuhle stranu řeky a na tuhle stranu jednoho. Asi to tak uděláme. Bude ideální. Tak, další kolo. Haha, chytil se chlapec. I když ta zraněná jednotka nebude příliš schopná ho asi nějakým způsobem ohrozit. Co se tam nachází, že tam jako můžu útočit? Se něco nachází? Scout! Aha, jsem se vůbec nevšiml. Ach jo. Tak, zapte ho. Au! Říkám zapte ho, ale myslel jsem jeho, ne jeho. Ach jo. Okej. Setleři se nám staví, takže my to postavíme někde tady. Dem. Okej. Oho, zdrhá. To je fajn. Půjdeme za ním? Můžeme jít za ním. Teoreticky, tady jsou močály, wow, okej. Oh, co to je za zvuk? Vesnice, super. My můžeme vylepšit jednotku. A super věc na vylepšení je to, že ona se uzdraví. Ovšem, to bych s ní neměl s ní se pohybovat, protože ono to nejde. Ale hlavně ono, kdybych s ní vylepšil, tak už se pak nemůžu taky pohybovat, takže... Takže buď si můžu vylepšit a uzdravit, anebo dohnat možná... Dohnat. Jestliže nejsou žádní psi v nebi, tak až zemřu, chci jít tam, kam šli oni. Okej, to je docela dobrý. To bych možná taky bral. Oni je zabili? Kumasi je asi zabili. Tak vám díky, hoši. Au, sakra, tady jsou válečníci. Tam jsem zahlídl válečníky, hoši. Myslím, že bychom měli nechat tady skauta skautem a dát promote. A promote můžeme dát na dvě věci. Buď to Battlecry, anebo to želvu. Je to želva, česky. Já jsem nikdy se nenaučil, jak tohle vyslovovat, tohle slovo. Tortoise? Něco takového asi. Plus 7 combat strength proti melee a ranged jednotkám. A nebo plus 10 combat strength, když se bráníme proti střeleckým jednotkám. Aha, takže můžete v podstatě jako bojovej a obranej. Battlecry. A s tímhle se musíme vrátit zpátky, protože tam na nás čeká nepřátelský válečník. Dobře. My jsme vyvinuli husbandry. Můžeme jít tedy sem a postavit tam konečně tu budovu vhodnou příští kolo. Zvolíme si zase výzkum. No a my si teďka můžeme zvolit buď toto kolo, který nám umožní postavit vodní mlýn, anebo ty chariot, anebo teda tohle, což je shrine, je v podstatě jakoby oltář nebo svatyně nějaká. Ta nám bude přidávat dvě víry, jeden slot pro občany a pak tady máme body pro velkého Ježíš, profet je... No, si nespomenu teďka. Zvěstovatel víceméně. Ale. Ale já bych chtěl to irrigation, protože můžu postavit tu plantáž. No, to irrigation je lepší. Ono by taky nebylo špatný už začít bronze working, vylepšovat armádu, mít tady barracks. Kasárna. A možná archery. Jdeme na irrigation. Tak, další kolo. Každopádně, to bude pro dnešek už asi úplně vše. Víc už se toho sem nevejde. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.